V tomto pokuse si ukážeme účinky oxidu uhličitého. Když do obarvené vody nalijeme olej a vhodíme do toho chemovou tabletku, tak vlastně vidíme, že oxid uhličitý s vodou plavou na hladinu, ale na hladině oxid opouští bublinu a protože je voda má větší hustotu než olej, tak plave zase zpátky na dno.